My jsme se na naší hraní, na tom vašem hraní vstup, podáváme záli díky na dvozitě a zapomněli jsme na pohodlou vzít předeška. Tak jsme to neudělali a tak jsme hrozně rádi, že dneska to tady můžeme udělat na ostro. Takže to rádi, jestli nás máte, tak jsem trochu rád, budu jen doufat, že se vám bude líbit, že u vás pod těma tričkama zůstane, jsem rádi. To CDčko se jmenuje originálně, protože jsme jich nevymysleli, 2008. A jenom aby to aspoň trošku zajímavé, tak jsme to nastali v té latině, nebo v tom, aby to aspoň vypadalo trochu machrovský. Takže to rádi. A co vám to? Můžete ještě? Můžete? Tuhle je taková, jo? Pro vás.